to se přiznávám. A pak to ve mně nějak jako zůstalo, takže teď mě to fakt baví. Myslím, že ten hype už je jako vlastně trošku pryč. A jsem zvědavý na ten druhou sérii, kterou dělají, no. Chápu, chápu. Tak, já jsem tady chtěl, myslím, Magor do plazmy. Říkáš se ovanout. AB vyžadované plazmovými zbraněmi, včetně plazmových granátů, klesají o 20% pecka, jo. Perkulhánek ti poskytuje značný bonus, když se budeš pokoušet zasáhnout nohy nepřítele, jasně. Jako do hlav střílím skoro nejčastěji, no. Perk odstřelovač ti poskytne značný bonus, když se budeš pokoušet zasáhnout hlavu nepřítele v režimu VOD. Jsou všechny dobrý, ty jo. Čete jedničky do chatu, Magor do plazmy, to znamená vlastně v tom VOD systému, když se jako zapauzovává ta hra, tak já budu schopnej, protože půjdu, jako samozřejmě plazma je moje vždycky, tak budu moct jakoby víckrát naklikat tu střelbu a pak vlastně jako mít pohodu. To jsou jedničky. A dvojky by bylo odstřelovač a to je, že prostě budu moct zakliknout míňkrát ve VOD tu plazmu, ale budu mít větší procento na to, když budu střílet do hlavy. Pro mě jsou stále nejvíc 1 a 2. Já jsem byl až překvapený tady na streamu, myslím, že to ze mě bylo vidět. Jestli jsem nebyl, tak jsem tady měl i hrozně moc lidí, ale jak moc mě překvapilo, že tu dvojku si už nepamatuju a je to vlastně pro mě skoro nová hra. No, to bylo úplně bomba. A ta čtyřka není zase tak úplně dobrá, upřímně, Cuzo. Dvojku, já si taky myslím, že ten odstřelovač je o fousíček lepší. Jako tam prdnem. Ale jenom o fous, no. Maso ohnivýho mravence si asi dáme, protože to... Jo, ty vole, to je dobrý, že jsem vlastně postřílel na dálku. Oni vlastně ti hajzlové mají fakt takový jako... Drží se plamenomety trošku, no. Tak super. That's it. A můžeme jít zpátky. Oh, do prdele, tak ne. Tak ještě sundáme tyhle, když už tu jsem. What? Podobí, já hraju krásně Warframe a po dlouhé době Elder Scrolls Online, ale taky zahraju Fallout 4 nebo 86, ale tu F3 možná zkusím taky. Mně přišel jsem fakt asi nejslabší, hele, že to normálně mám pocit ze všech těch Falloutů. To se musím tady dát, ach jo. Fine by me. Tak. Podle váhy. Co to je tam, tu fuzní baterii, nevíte? Jsem idiot, podle mě. A spousty zbraní, podle mě, úplně zbytečně mám, ale... Ale dobře. Zpátky. Milá Miško, čau, čau. No a já potřebuji zlepšit sílu, protože jsem vůl a já jsem si dal sílu 3 a s tou loveckou puškou nejsem úplně optimální. Ono mi to podle mě ubírá, že očete si myslím i něco do přesnosti, protože já na ní potřebuji minimálně 4. Takže to je jakože dost na hovno. Zatím nikdo nevolá.
byl ve Vegas. Dneska se o to sázíme, jestli to tam vůbec zvládnu. Jako doběhnout. Ani nevím, jak vlastně chat, jak chat hlasoval. Hádám, že spíš ne. Vždycky to střílení úplně vyděsí. Prostě 5% ne. Tak to co vyvážený. 55 je. Cajk. No ale jako worldbuildingově je to tady úplně skvěle udělaný, že člověk prostě fakt věří tomu, že solární elektrárna by bylo to první, co chcete jako obsadit, no. Tak Helios a teda Poseidon, takže to prostě nevím, jako nevím, jestli o tom mám myslet. Tady ne. No jsem se spletl. Tady. Tady je to třeba dost dobrý bludiště, no. Tady bych bez toho, bez toho byl úplně hajzl. My to tady vidíme i přes den, čete. Nesla to zatím zašel do Heliosu, pak se vrátil do Boulder City a teď se zase vrací do Heliosu. Ano, ano. Takhle mě to jde. Takhle já to rushuju. Vlastně to má. To je past. Tady to má. Supíš, supíš. Teď si přečteme časák a ono to půjde. Teď už snad. Dota. Medans. Nejde, to je tady, že jo. By to mělo jít. Super, opravíme kabel. It's done. Poseidon vás vítá, generále. Co to je úvodní testy? V závislosti na úspěšném vypuštění Archimeda 2 bychom mohli začít s polními testy ručního dálkoměru v několika týdnech. Naše dosavadní testy prokázaly, že lze vysat energii ve formě mikrovln z aparatury na vzdálený přijímač a konvertovat ji zpět do použitelné formy. Nyní zbývá extrapolovat proces do plného měřítka a poté vyzkoušet dalekonosný komunikační mířící systém dálkoměru. Testování Archimeda. V úterý 16. února provedou technici test Archimeda a konektivity s naším bezpečnostním systémem. To už tam říkal jasně. A tady to je kam to jako narvu. Jak strašně chtěl vidět, co to udělá. Ale asi na to seru, jako zase až tak evil run nepůjdu.
Jaký rozdíl mezi celá oblast a celá oblast nouzový výstup? Nic se říkal o tom nouzovém výstupu, nemyslím. Jsem napomněl. Karpianus? Tak, já jdu dolů pro papání. Pamatujete si, čete, co byl ten nouzový výstup? Podle mě to někde v těch dialozích říkali. To nebude jen tak, že tam mám trojku a pětku, která je podobná, ale vlastně trochu jiná, že jo? Se bojím. Beard back scéna, za minutku jsem zpátky, jo. Tak, je toho strašně moc, já vám to ukážu, jo. Já jenom napíšu terce, takže už je to tady. Takže můžu přijít. A jo, to je jídlek. Tady jsme teda dostali tohle 100. A pak jsme dostali 3 teda. Jsem fakt zvědavý, jak to sežerem. Wow, no to nezaostřuje, počkejte. Takže jenom, jestli jste někdo přemýšlel, jako třeba Tory, nad papáním, že byste si dali sushi. To jsou nějaký teplý sushi, ty vole. Wow. Tak to je teda žrádlo jak sviň. No a ještě tohle. Takže mazec. No to šimory, čau, čau. Terka vygooglila dneska, já jsem dostal od Andarista 2 litry v takovým jako požehnání. Mám prokletí i požehnání, dostali jsme požehnání, že si můžeme koupit z rodině za dvojku jakýkoliv jídlo. A ona našla, že tady v Davidsích je nějaká hrozně dobrá sušiárna. Takže no tam teď, no. A budeš u toho stolu sedět, dokud to nesníte. To já si zase myslím, že to zmizí docela rychle. Ona ještě přijde zora. Takže to bude asi hodně rychle. Já tím jenom přemýšlím. A myslím si, že to potom uděláme tak, ať tady třeba jako půl hodiny nečekáte a není tady běrejbech scéna.
jako divácky je to asi možná jako blbý, ale já na to kašlu. Já normálně ten stream, jako, ať nejsem ani já ve stresu, ale na půl hodinky jako přeruším, no a vypnu a pak ho zase zapnu. A půjdem rovnou jako do hry, nebudem tady snad to rozkecávat a tak. Myslím, že to bude jako super snad. No, objednáno. Moje oblíbená sushi restaurace dělá i super smaženou rybu. Takže ta bude na oběd a na večeři potom dávka mého oblíbeného sushi. No, takhle se má hýčkat Tory. Přesně tak. Tak to mám radost, že tě Andres inspiroval. Mě chtít vidět, jak ty jíst. Je mi to jasný, ale čekajte, já tady musím já pak pošlu fotku na Instač, hlavně to dělám teda kvůli Andaristovi, ale čím díl streamuju, tím mám víc a víc pocit, že nepotřebuju úplně monetizovat svůj osobní život. Mě chtít jíst tebe? To já říkám vždycky svým dětem, no, takže chápu, jak asi moc mě zbožňuješ, mi nelamičko. Umím si to představit. Tak jo. Já to tady ještě aspoň trošku ještě posunu. Mluvám se, že to dneska je po takových kousíčkách. Ale já za to nemůžu. Prostě jste moc štědří. Tak. 26 by mohlo být dobrý. No jasně, že jo. Už to vidím. Hold streamer ve chvíli, kdy konečně těmi hulkami nabere ten kousek suši a bude ho mít napůl cesty k ústům. Přesně. A já mám docela už hlad, jo. Jo, čete, dáváte mu moc peněz, on má pak pocit, že nemusí streamovat furt. To je přesně takhle, no. Přesně tak. Já vlastně většinou díky Twitchi vůbec nevím, co s těma penězma mám dělat, no. Teď vlastně plánuju 15. nějaký dojdou, tak jsem si říkal, že se s nima vytřu prdel. Horší. Takhle jsem já streamersky za vodou. Je humor. Takže. Já nevím, jak je rozmezit celá oblast a celá oblast nouzový výstup. A oni něco o tom nouzovém výstupu říkali. A dochází k přetížení systému. Shit. To je obranný zařízení archy? OK. Když udělám celá oblast. Jo. Takže to je fakt jenom, až tomu rozumím. Že prostě všichni budou mít málo energie. A protože já jsem totální, samozřejmě v téhle hře jenom, jo, čete. Komouš, tak to prostě uděláme takhle. Řekni, ať vypojí vysavače. Přesně, zavoláme jim, ať prostě přestanou tady dělat blbosti, streamovat a tak různě všem možně. Tak. Teďkom si tamhle se... Jdem pro odměnu, doufám, nějakou hezkou. Tyhle, to zní jako, že spíš bude průser nějaký. Robot byl vybaven řadu nástrojů potřebných k průmyslové údržbě. Nicméně v místnosti nezbylo nic. To je asi ten robot, který to možná zvládnul opravit to, co já jsem kvůli tomu pobíhal teď. No nic, nebudem to vůbec řešit, nebudem se vůbec nasírat. Všechno v pohodě. No, to tady si vidí všechno.
Ježiš, jo, nesvítí, teď to ještě musím, ale v noci nevím, no okej, okay, pojďme. Konzol nereaguje, má-li fungovat správně, nutné aktivovat za plného denního světla, tyhle ta hra je geniální. Mainframe věže je nutné nakonfigurovat napájení a dva přízemní terminály vyžadují aktivní napojení na hlavní mainframe, to už jsem udělal. Takže teď by měl být podle mě fakt problém jenom tím, že není noc. Teda není den, tak. Tím pádem 4 hodiny je do 12. 13, že? 13 hodin a pak by to mělo fachat. Uvidíme. Problém je, že já pak budu mít... Bílá se mi nelíbí, to je, kdybych byl ozářený. Já pak budu mít hrozný hlad a žízeň, takže pak se vrátíme asi zpátky do těch... do těch pramenů a nabombáme se, čete. Tak teď to rozfrčím. Okay. Jo, já jenom počítat teď ještě jenom. To mě nepřekvapuje. Tak. Ty krávo, ten je tak creepy. Kurt ten hajzl. Mráz po zádech z něj normálně, to je fakt strašně dobrý. A už to je právě, že to docela facháčkuje. Fancy meeting you here, friend. Je mazec. Bruzy si! Klobouček, děkuji moc krát za tier 2, 33 měsíců. Vítám tě tady. Čau čau. Děkuji moc za neustálou podporu tohoto streamu. Čím méně sabů a donů, tím více streamů. Co se sami chcete vydindat? Ne, prostě teď to chvilku hodlám aspoň jako nějakou dobu neřešit, Tomáši. Ale samozřejmě jako nebudu na vás hřovat, když mě budete podporovat. Tak, vydržte mi chvilku. Tak jo, čete, já tu mám holky, takže to uděláme následovně. Je 13.56, cca v půl, to znamená v půl třetí, znovu zapnu stream, ať mám pohodu, ať nemám takový ten stres, že tady někde jako jste, čekáte a já si to užiju v klidu. Moc krát děkuju Andaristovi za tohleto úžasnou věc, dáme si společný oběd, pomalej, dobrý, pokecáme u toho. A já se pak vrátím zpátky do tyhle hry, takže nebudu vlastně někam házet, když tak se někam jako rozutečte, anebo tady třeba zůstaňte a za půl hodiny se ten stream samozřejmě zase zapne sám od sebe. Jo, takže tak. Zatím pačku!